Tento film byl natočen podle skutečné události, kterou na vlastní kůži prožila jedna plyšová hračka. Jmenovala se Kuky. Jmenuji se Kuky a bydlel jsem na poličce. No, to už víme. A co jste tam dělal? Nic. Chtěl domů, ale nevěděl kudy. Měl nemožnou barvu a pořád se takhle usmíval. Film je hlasově velmi dobře obsazen. Kladné postavy mluvím já a Ondřej Svěrák. Jsme příbuzní, ale tady děláme, že jsme cizí. Ty pošírované zajíčí bobky jsou luxusní. A to jste ještě nejedl tyhle nakládané mravenčí larvičky. Dětku o pelikané. Tohle jistě poznáváte, to je Jiří Macháček. Výrazně záporná postava. A Jiří Lábus s Petrem Čtvrtníčkem taky, samozřejmě. Já toho starýho asi píchnu. Přestaň blbnout a vylez! My jsme se vždycky dávali doma dobrou noc. No dobře, no tak dobrou noc. Bez pusy. Mazel. Říká se, že čas nejde vrátit. Na pořád ne, samozřejmě. Ale na chvíli se s námi do dětství vrátit můžete. Pokud teda nejste děti, ty se někam vracet nepotřebují, ty už tam jsou. A natrhněte jim pitiky. Vy jste skvělej. No samozřejmě.